Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Proti proudu, tady opět Antržil a mým dnešním hostem je Jaroslav Flegr. Jaroslav Flegr je vědec, který působí zejména v oblasti evoluční biologie, evoluční psychologie a parazitologie. Znám je hlavně výzkumem parazita Toxoplasmosa gondii a souvisejícího onemocnění Toxoplasmosa. A co je zajímavý, Jaroslav Flegr tu Toxoplasmosu studuje už 27 let. O tom se hodně bavíme. Mě zajímalo, co ho na tom tak fascinuje, že obzvlášť dnes ve světě, kdy máme často problém vydržet u jedné práce několik let nebo u jedné činnosti chvíli, tak on dokázal vydržet u zkoumání vlastně jednoho parazita 27 let. Řešíme teda spolu samozřejmě, co za těch 27 let zjistil, na co přišel. Bavíme se vůbec o vědě, kdy ho napadlo, že se stane vědcem, jak vědu více popularizovat. Řešíme, jak si ze sebe dělají věci srandu a bavíme se o zdraví a dalších věcech. Já jsem rád, že vám můžu přiblížit další zajímavou osobnost, tentokrát z toho vědeckého oboru nebo vědeckého světa, a teď už pojďme na rozhovor. Partnerem této epizody je portál na volné noze.cz, portál pro nezávislý profesionály, freelancery, podnikatele a všechny, kdo se rozhodli žít na volné noze. Dalším partnerem této epizody jsem pak já sám, Proti proudu. Možná víte, že Proti proudu je nejenom tenhle podcast, ale pomáhám i dalším firmám využít sílu podcastů, ať už pro budování brandu, získávání zákazníků, zvyšování nějaký kredibility a reputace, anebo třeba interní vzdělávání. S podcasty pomáhám i jednotlivcům, takže pokud by vás to zajímalo, chtěli byste tvořit podcast, koukněte se na protiproudu.net/produkce. A teď už k rozhovoru. Kdy vás napadlo, že se stanete vědcem? Já teda datum nevím, ale bylo to na základní škole, když jsme psali první slohové cvičení. A slohové cvičení bylo na téma, čím bych chtěl být. A shodou okolností večer předtím v televizi ukazovali z nějakého vědeckého ústavu, jak tam někdo dělal nějaké pokusy na myších. S myšma je tam točil na nějakých kolotočích nebo v nějakých bludištích nebo něco takového, tak jsem napsal, že chci být vědcem. Nevím, jestli teda, jako to bylo, že mě zrovna v tu chvíli nic lepšího nenapadlo a pak už jsem se toho držel, když už jsem to někam napsal, a nebo jestli to bylo opravdu to, co bych dělal stejně. Mhm. Já si myslím, že asi jo, ale je to otázka, jakou roli v takovýhle věci hraje vlastně náhoda. Mě hodně zaujalo, že vlastně třeba tu toxoplasmózu studujete už, jestli se nebude tu nějakých 25 let? Já myslím, že to bude tak 27, prostě někde od roku 92 bych typoval, že jsem s tím začal 92 nebo 3, no spíš 2. Mm-hmm. Mně přijde jako zajímavý, protože dneska hodně mladých lidí, že má takový ty klasický problémy, že u něčeho dlouho nevydrží, ještě v tom světě technologií a tak dále, kdy máme spoustu těch vyrušení a lidi skáčou z věci na věc. Čím to, nebo kde myslíte, že to je to tajemství, že se věnujete vlastně 27 let zkoumáním jedné věci? V čem vás to tak fascinuje? Tak já jsem měl štěstí, protože ta toxoplasmóza je velice zajímavá a má pro nás tam spoustu různých překvapení. Začali jsme studovat jednu věc, ukázalo se, že teda vlastně něco zajímavějšího na tom ještě jiného. Začali jsme studovat i to něco jiného a pak se ukázalo, že ještě něco dalšího. No, abych nemluvil takhle moc abstraktně, v podstatě na začátku nás zajímalo, jak parazit manipuluje s chováním svého hostitele, jak mění naše chování, naší psychiku. No pak se ukázalo, že on nemění jenom naše chování, naší psychiku, ale mění i reakční časy třeba, jak rychle reagujeme na jednoduché podněty. No a když už tohle jsme viděli, jsme si říkali sakra, to by ale se mohlo projevit v normálním životě, tak to by bylo dobré se podívat, jestli to nemění pravděpodobnost dopravní nehody, jestli ty nakažený třeba nemají větší riziko dopravní nehody. Ukázalo se, že jo, takže jsme začali studovat tohle. Při té příležitosti jsme zjistili, nebo spíš při té příležitosti my jsme začali dělat studie na dárcích krve a ty jsou otestovaný na RH faktor, na krevní skupinu RH. A ukázalo se, že ty, kteří jsou RH pozitivní, tak jsou chráněný proti vlivu toxoplasmózy. Tak jsme začali studovat
vůbec funkci RH faktorů. A takhle postupně se to navalovalo. Co je třeba ten nějaký z nejnovějších poznatků, který jste při tom narazili? No, nejnovější poznatky. V zásadě se nám to v posledních letech tak nějak obrátilo trochu na ruby. Protože nás zajímalo, jak parazit manipuluje s chováním člověka. Zjišťovali jsme, že prostě mění kde co, jak je podezřívavý, jak je ochotný dodržovat nějaký společenský pravidla a tak dále. No jo, že začali jsme objevovat zajímavé věci, že prostě jinak jsou ovlivněný muži a ženy. Že jsou většinou opačně. No a to nás začalo vrtat hlavou a ukázalo se, že nebo přišli jsme na takovou hypotézu, která by to mohla vysvětlovat, a to je to, že by všichni nakažený, ať muži, tak ženy, tak by mohli být vystavený chronickému stresu. A je známo, že na chronický stres reagují muži a ženy přesně opačně. No jo, ale to by znamenalo, že latentní nákaza, o který všichni doktoři si myslí, že je to vlastně neškodná záležitost, takže jako představuje dlouhodobý stres, že ty lidi jsou vlastně nemocní. A že vlastně ty projevy v jejich chování jsou daný ne tím, že manipuluje ta toxoplasma, jak jsme si nejdřív mysleli, ale že prostě dělá nemocnými, a to se samozřejmě projeví na chování těch lidí. No a začali jsme studovat, jestli teda opravdu nejsou nemocní, a ukázalo se, že zatraceně jsou. Že teda latentní toxoplasmoza vůbec není neškodná, ale zvyšuje strašně moc riziko celý řady onemocnění, jak psychiatrických onemocnění, tak i celý řady dalších onemocnění, imunitních, trávicích, nevím co všechno, skoro všechno. Aha. Prostě z 28 proměnných, které nějakým způsobem charakterizují zdravotní stav, tak 28 z nich jako v 28 z nich byly ty nakažený horší. Takže začali jsme studiem manipulační hypotézy, nějaký vlastně takový záležitost základního výzkumu, spíš taková podivnost. No a zjistili jsme, že vlastně toxoplasmóza představuje nesmírně závažnou nemoc. A to tak závažnou, že vlastně rozdíly ve výskytu toxoplasmózy mezi jednotlivými zeměmi, kolik jí tam v té které zemi je, vysvětlují asi 23% rozdílů v celkové nemocnosti mezi těma jednotlivýma zeměma. Takže kdyby se nám podařilo se zbavit toxoplasmózy, tak by náklady na zdravotnictví mohly klesnout třeba o 23%, což je teda prostě neuvěřitelný. Mm-hmm. Takže začali jsme jako základní výzkum, a ono to má obrovský dopad na aplikovaný výzkum a v podstatě i mohlo by to mít obrovský dopad i na ekonomiku. To tě trošku děsíte, že jsem vám říkal, že tu toxoplasmózu taky mám. Ale jestli se nepletu, na to v tuhle chvíli neexistuje žádný lék, že jo? V současné době ne. Samozřejmě existuje lék na akutní toxoplasmózu. Když se člověk nakazí, tak asi měsíc je nemocnej. Natečou mu uzliny na krku a jako má horečky a je mu vyloženě blbě. Uh-huh. Ale po měsíci to u člověka, normálního člověka, který má v pořádku imunitní systém, tak to odezní. Ta toxoplasmóza přejde do latentní fáze. V téhle fázi jsou cysty různě v těle, ať už v mozku, tak ve svalech a podobně. Tam toxoplasma vlastně v takovém tom klidovém stádiu čeká, jestli toho hostitele nesežere kočkovitá šelma, protože toxoplasma se umí množit pohlavně jenom ve střevě kočkovitý šelmy. Takže ona, my lidi nebo myši, pro ní představují jenom takový mezihostitele, ze kterých se potřebuje dostat někam dál. No a právě tahle ta latentní toxoplasmóza, ty cysty v těch tkáních, tak to zatím se léčit nedá. Na to nemáme vůbec žádný lék, takže kdo se jednou nakazí, tak zůstane nakažený do konce života. Mm-hmm. Kolik máte nějaký odhady, kolik lidí třeba v České republice má? Tak oficiální odhady je asi 30%. Ono se to mění, protože v posledních letech jako prevalence toxoplasmózy mezi studenty třeba klesá tempem zhruba 1% za rok. Takže
prostě to, jak ta zlá Evropská unie nám zakázala nebo nakázala, že máme měnit písek v pískovištích, tak oni nám se teď lidi nenakazejí a já nemůžu dělat na nich pořádně pokusy, protože jako dřív, když mně sem přišli studenti, tak 23% z nich bylo nakažených. Dneska se dělali krásný pokusy na nich, že jo? To jsem porovnal chování nakažených s nenakaženýma, nádhera. Dneska to je asi 8% a pořád to klesá, takže za chvíli budu muset dělat, se snad budu muset vrátit k výzkumu na myších. Ono jste zmínil, že vlastně ten samotný parazit úplně v tom člověku vlastně jako nemá žádný zájem, že asi v nás bejt, ale nějak se do nás dostane a že využívá teda ty myši, aby se dostal vlastně do těla kočky. No, jistě, přirozený cyklus dneska je hlavně teda jako myš, kočka. Ale pozor, ona toxoplasmóza jako se velmi dobře množí i ve střevě lva, tygra a takovýhle těchhle velkých kočkovitých šelem. Takže já osobně si myslím, že dřív ten životní cyklus toxoplasmózy šel spíš přes velký šelmy a že teda my jsme, naši evoluční předci, byli jako přirozeným hostitelem toxoplasmózy. Prostě z nás, když jsme se nakazili, tak jsme se přestali bát kočkovitých šelem a sežral nás tamhle nějaký levhart. Nedávno bylo, v loni nebo předloni, bylo publikovaná krásná studie, která ukázala, že šimpanzi, když jsou nakažený, tak se přestanou bát pachu levharta. Zdržujou se v místech, kde teda cítějí levharta, zdraví šimpanzi nenakažený se snaží prostě být někde úplně jinde. Mm-hmm. Ono to je podobně, že i u těch myší. Že... U myší a u krys to bylo popsané prvně. Aha. Zdravá myš instinktivně se drží tam, kde necítí kočku. Nakažená myš se naopak zdržuje tam, kde ji cítí, takže je větší šance, že se toxoplasma dostane do definitivního hostitele. Je zajímavý, jak to ta toxoplasma dělá, protože ona to udělá tak, že změní některý regulační oblasti určitých genů v amygdale, v části takový tý starý části mozku, která je zodpovědná třeba za emoce. A díky tomu ty podněty, které původně vyvolávaly strach, tak začnou kromě strachu vyvolávat i sexuální vzrušení. Takže v podstatě jako ta myš se tam zdržuje kvůli tomu, že jí je tam nějak divně příjemně. No a ukazuje se, že to možná funguje podobně i u lidí. My jsme třeba zkusili, jsme studentům dávali čichat vzorky vysoce naředěný moči různých zvířat. Tak naředěný, že nemohli poznat, co to je. No některé ty vzorky vonějí docela příjemně, třeba naředěná moč králíka, to voní jako med nebo od koně zase jako bylinky. Takže nikdo nepoznal, co to je, ale měli hodnotit na stupnici asi 1-7, jak příjemná ta vůně je. No a nakažený muži hodnotili tu vůni naředěný moči kočky jako mnohem příjemnější, signifikantně příjemnější. Takže zřejmě se to uplatňuje i nějakým způsobem i u lidí. No a my jsme na to konto udělali velikánský dotazník na naší webové stránce a facebookové stránce Pokusní králíci, tak jsme tam udělali velikánský psychologický dotazník, který byl zaměřený právě na sexuální chování. Vyplnit ho trvá víc jak skoro 2 hodiny. Ale zřejmě je zajímavý, protože ho vyplnilo do dnešního dne 54 tisíc lidí, což je teda fantastický vzorek, myslím, největší na celém světě. A takže dneska víme o sexuálním chování české populace a slovenské populace úplně všechno. No a ukázalo se, že skutečně by mohlo hrát, že toxoplasmóza by mohla hrát určitou roli i v masochismu a sadomasochismu. Jo, protože jako spojí ten strach s tím sexuálním vzrušením. Není to určitě tak, že by za masochismus nebo sadomasochismus byla zodpovědná toxoplasma. Toxoplasma jenom chytře využila toho, že tyhle ty dva okruhy nervový jsou vedle sebe a že je možný přelejvat jako vzruchy z jednoho do druhého. Takže dělá v podstatě to samé, co tvůrci filmových hororů, protože jako taky
ten strach, to, proč se to líbí, tak je to daný částečně tímhletím, nebo nevím, jestli částečně, ale prostě určitě je to daný tím, že se přelejvají ty vzruchy mezi tadyhle těma dvěma oblastmi. Ovlivňuje ta toxoplazma i nějakým způsobem chování těch kočkovitých šelem, nebo tam se chce jenom dostat, aby se tam mohla rozmnožit? Tam zatím to nikdo nestudoval, ale je velmi pravděpodobný, že když bude ovlivňovat, tak úplně nějak jinak. Jo. Jsou i nějaký jiný podobný paraziti, který takhle ovlivňují chování svého, já nevím, jak se tomu říká správně, hostitele, aby se dostali někam jinam. No, takových je spousta, ale zatím se to zná jenom na zvířecích modelech. Mm-hmm. Jo, toxoplazma je v tomhle směru výjimečná, protože prostě tu jsme se 27 let studovali, takže o ní už víme, že umí i tyhle věci. U jiných parazitů se to jenom tuší, že to umějí u člověka. A jinak existuje spousta parazitů, který to umějí velmi dobře u zvířat. Třeba motolice, která dokáže naprogramovat mravence k tomu, aby ráno vylez z hnízda, vyšplhal se na první trávu, kterou potká, zakousnul se do vrcholku, dostal křeč do těch kusadel, takže už se nemůže pustit. Takže na trávě visejí takhle kolem mravenčího hnízda ty zmanipulovaný mravenci. No a čekají na to, jestli je sežere pasoucí se dobytek. Protože oni se potřebují dostat z mravence do toho dobytka. No a když je moc horko, tak motolice je pustí, ty kusadla se jim prostě otevřou, oni se schovají do hnízda, tam se třeba nažerou, přes poledne se pořádný dobytek nepase, takže navíc ten mravenec by vyschnul na té trávě, takže je schovaný. No a zase večer, když se zase dobytek pase, tak vyběhne ven a zase se zakousne a čeká, jestli ho něco sežere. Takových případů teda známe poměrně dost, některý jsou opravdu nádherný. Mě ještě zajímá, my se vlastně bavíme o tom, že 27 let zkoumáte efekt jednoho parazita na lidské tělo. Dá se třeba nějak procentuálně vyjádřit, kolik toho reálně dneska věda o tom lidském těle ví? No, to se vyjádřit rozhodně nedá. Nepatrný zlomek. Nějaký to je, desetiny procent? To se procent? Nedá. To číslo se prostě nedá říct. Víme toho mnohem víc, než jsme věděli před 10 lety a úplně nesrovnatelně víc než před 20, ale zase víme směšně málo v porovnání s tím, co budeme vědět za 10 let nebo za 20 let. To poznávání se zrychluje takovým tempem, že je to až neuvěřitelné. Akorát je problém to propasírovat z té vědy zase do třeba toho zdravotnictví. Jo? Protože tam je velikánský zdržení. Já vždycky říkám, že co se lékaři nenaučili jako když byli na fakultě lékařský, tak potom už v dospělosti se nenaučejí, protože to jim připadá nějaký divný. Jo, to, co neznají jako ze studií, tak tomu skoro nevěřejí. Nenapadá vás třeba, je to příklad jenom České republiky, nebo je to obecně, že ty poznatky z té vědy se do toho zdravotnictví dostávají pomalu? To je naprosto obecný. Já vždycky říkám, že když se snažím publikovat třeba nějaký nový vědecké poznatky, které jsou nějaký natolik důležitý, že jim doktoři nebudou věřit, třeba to, že neškodná toxoplasmóza ve skutečnosti vysvětluje 23% variability v nemocnosti mezi evropskými zeměmi, tak prostě to musím napsat formou popularizačního článku nebo nejet na odbornou konferenci vědeckou, ale jet na konferenci pro PhD studenty a tam jim o tom říct. Protože ty jsou schopný ještě tyhle nové věci jako akceptovat a nezaujatě se koukat třeba na ty doklady, které proto jsou nebo nejsou. No a pak se musí počkat hezkých pár let, než prostě ty lidi dozrajou a budou prostě akceptujou tyhle nové poznatky. Dobře, je zvláštní, že mě hned napadlo, že přece pro ty farmaceutické firmy, když jim řeknete tohle, tak pro ně to
samozřejmě jsou to nějaké firmy, které chtějí maximalizovat své zisky, pro ně to musí přesovat ohromnou příležitost, že tady je nějaká nemoc, kterou má tolik lidí a která teda už teď je prokázatelně nějakým způsobem škodlivá a neexistuje, není žádný lék. No jo, ale tak jako pro ně by bylo dost špatný, kdyby tu toxoplasmózu vyléčili, protože jako to je obrovský rozdíl, jestli ty lidi budou nemocný nebo nebudou nemocný, jestli budou jestli budou mít doživotní nemoc, kvůli který jako budou každou chvíli potřebovat nějaký léky. Jako to zrovna tam moc motivaci nevidím pro ty farmakologické firmy. To si myslím, že zrovna tímhle směrem bych moc jako iniciativy od farmakologických firm nečekal. Jo, těch 23% nemocnosti, no to je neuvěřitelný číslo. To jsou prostě ne miliardy korun, ale desítky miliard dolarů, nebo každoročně prostě, nebo možná stovky, já nevím. Mě docela to přivádí na to téma vůbec jako věda a nějakým způsobem propojení vědy a nejenom třeba zdravotnictví, ale obyčejných jako lidí. Nebo, protože já mám pocit, že občas je věda trošku vnímaná, jako že je jakoby mimo, že ty lidi tý vědě nerozumějí, přijde jim to, že to je něco, jako, co prostě my čemu jako nerozumějí a trochu se toho bojí. Já si myslím, že popularizace vědy je strašně důležitá, protože je potřeba naučit lidi rozpoznávat rozdíl mezi vědou a pseudovědou a nevědou a prostě to je teďkon je obrovský nebezpečí, že ta naše civilizace dojede právě na tadyhle na internet, na tyhle ty fantastické věci, které komukoliv umožnili komunikovat a sdělovat svý názory a tak dál. Jako dokud to bylo tak, že prostě si dotyčnej potřeboval zaplatit jako vydání nějaký knihy nebo přesvědčit někoho, aby vložil peníze do vydání té a té knihy, tak tam byl velikánský filtr. Dneska prostě kdokoliv, když udělá nějaký šikovný virální video, tak ovlivní miliony lidí. A přitom jako je to zadarmo, kdokoliv v podstatě takhle může tohle. No a bez tady toho filtru se ukazuje, že ta civilizace má problém fungovat. Jako nevěřím, že by Velká Británie vystoupila z Evropské unie, kdyby lidi spolíhali na tištěné noviny, nikoliv na nějaký internetové zprávy. Takže my se budeme muset naučit žít v téhletý společnosti, kde je strašně levný jako sdělovat svý myšlenky, ať už chytrý myšlenky, to by bylo prýma, ale bohužel i naprostý stupidity a to, co rozhodne o šíření nějaký zprávy, není to, jak moc je to chytrý, ale jak moc je to infekční, jak to lidi rádi sdílejí z jakýhokoliv důvodu. Takže ukázat, že věda je něco důležitého a že je rozdíl mezi nějakým vědeckým poznatkem a něčím, co si prostě tamhle někdo vymyslí, i když třeba to vymyšlený vypadá hezky, že tamhle z letadla budou na nás jako rozprašovat něco, co bude měnit naše chování a tak, no to je prostě, o tom se dá kecat na Mejdanu, to je přece nádherný. Ale je to samozřejmě naprostý nesmysl, nemá to s vědou nic společný, ale bude se to šířit snadno. Pravda, že o tom jsem se bavil v rozhovoru s Petrem Ludvigem hodně o té nutnosti kritického myšlení a naučit lidi to kritické myšlení. A trošku mě převádíte na to, že mám pocit, že občas se ta věda jako i zneužívá, ať už jako zaměňování nějaký korelace, prostě kauzality a takový, co, tak teď jsem jako čet, že Česko je třetí nejmíň zdravá země na světě a bylo to třeba založený na tom, že tady je největší spotřeba cigaret a alkoholu, takže to nemluvilo vlastně nic o tom, ale teď to jako ty média, tu vědu vlastně si to vyložili po svým a řekli to vědecký výzkum, ale ve výsledku... No, jako to je ono, jako fráze, že vědci zjistili nebo něco takového, i když třeba, jako já nevím, já jsem odpublikoval před pár lety nějaký článek. Ten článek byl zajímavý, jinak bych ho mohl odpublikovat i v nějakém lepším časopise, ale automaticky, prostě, když o tom redaktoři psali, tak tam dali v prestižním časopise Plos One vyšel článek českých vědců. Plos One není prestižní časopis. Jo, to je časopis, který publikuje velikánské množství článků a tím pádem je tam šance
dát i článek, protlačit i článek, který je nějak důležitý a mění třeba nějakým způsobem paradigma. Jinak v současné době v těch opravdu prestižních časopisech to skoro nejde, pakli člověk nemá afiliaci tamhle Harvard nebo Oxford, nebo tam nemá několik autorů právě z tadyhle těch zásadních univerzit, nebo nezná osobně jako redaktora, protože je takovej přetlak kvalitních rukopisů, že to v podstatě nejde. Zaplať pánbůh, že jsou tady i méně prestižní časopisy, do kterých se dá něco jako odpublikovat. Ale ten novinář nerozlišuje, ten to bere jako frázi, takhle se to přece píše, takže čeští vědci v prestižním časopise odpublikovali to a to. Mně se docela líbilo, jak jste mluvil o tom Harvardu, nebo zmiňoval, jste vyhrál tu, nesečte IG Nobel Prize. Ig Nobel Prize. Já bych se asi řekl špatně, můžete ve stručnosti říct, o co jde vlastně? No tak to je cena mezinárodní, která se udílí už asi 25 let. Na začátku to dávali za výzkumy, které byly směšný, které prostě tomu komitétu připadaly směšný a neměli už se teda pokud možno opakovat. Jenže pak zjistili, že prostě, když tam přivezli někoho, který měl takový směšný výzkum třeba o úrazek padáním kokosových ořechů, jo, že teda jim to připadá směšný, ale v té Malajzii, kde je to nejčastější příčina pracovního úrazu, tak to vůbec není směšný. No a nakonec, když teda ten jeden oceněný dostal skutečnou Nobelovu cenu zápětí, tak změnili jako i oficiální statut. A dneska se to udílí za výzkum, který nás nejprve rozesněje a potom donutí k zamyšlení. Jo, takže před asi 3 lety jako náš tým získal spolu ještě s kanadským týmem tadyhle tu cenu právě za výzkum toxoplasmózy. Mm-hmm. Tak se moc těším, až jednou se, a bylo to za veřejný zdraví, tak se moc těším, až jednou opravdu jim dojde, že dopad toxoplasmózy na veřejný zdraví je teda obrovský, tak to myslím si, že bude docela pěkné. Mně se to docela líbilo, já jsem četl nějakou reportáž z toho, že to bylo všechno v takovým humorným duchu. Jak si vůbec věci dělají srandu? No, většina vědců si dělá srandu rádo, takže jako s gustem. Co mě říkal ten hlavní propagátor tady toho, ten, který to z větší části udržuje, já jsem teď zapomněl jeho jméno, tak ten říkal, že oni to dělají tak, že vždycky, když někoho vytipujou, tak mu zavolají a řeknou mu, že prostě, kdyby chtěl, tak jako mu to tadyhle tu cenu dají, že jim se to líbí, že by se jim to hodilo, ale že záleží na něm. Takže když někdo řekne ne, tak v pořádku a vyberou někoho jiného. Ale říká, že skoro všichni, prostě když se jim s tadyhle tím zavolá, tak akceptují vás. Velká část tam, těch lidí tam jede a sami si to platějí. Ta cena není finanční, nic za to člověk nedostane, jenom prostě to zpropaguje vlastně ten výzkum a tu univerzitu. V mnoha taky říkal, že se na něj obrací spousta univerzit, že teda od nich ještě nikdo nic nedostal a že by teda taky chtěli, a dávají jim tipy a i lidi sami prej se snaží sebe nominovat na tadyhle to. Takže zájem o to je, já myslím, že vědci jako jsou vtipní nebo humor mají rádi. Mm-hmm. Asi to nepůjde platit univerzálně, ale jako určitě se mezi nima najde spousta lidí, kteří tohle baví. Mm-hmm. Mě napadá pár takových otázek na závěr na vás. Napadne vás nějaká kniha, kterou se třeba nejvíce věnoval někomu? Nebo jestli dáváte někomu knížky? A nebo možná kniha třeba, která vás nějak jako hodně ovlivnila? No tak já kdybych dneska dával někomu knihu, tak mu dám knihu svojí, mojí pokusní králíci. Milí pokusní králíci. Ta vyšla loni. Ale kdybych mu měl doporučit nějakou jinou knihu, ne zrovna moji, kdyby z nějakého důvodu, teda nevím, co by to bylo za divnou úchylku, ale kdybych chtěl nějakou jinou knihu, tak určitě bych doporučil Sobecký gen
od Richarda Dawkinse, protože tam se, to je krásný příklad toho, jak se má dělat popularizace vědy. Takže je to populární věda a přitom se to čte jako, i jako krásná literatura. Když se řekne slovo úspěšný, kdo je třeba první člověk, co vás napadne? No tak jako člověk asi zblblej z těch mass médií a tak, takže opravdu mě napadají všelijaký Billové, Gatesové a podobný, protože to je opravdu, když aniž by krát, tak prostě si vydělá takovýhle to obrovský peníze a má možnost potom s tím udělat tolik vlastně dobrých věcí, že to je prostě nádhera, no. Super. Pane profesore, kdyby se třeba lidi chtěli dozvědět vás víc, nebo se přihlásit k tomu výzkumu, nebo nějak sledovat, co se děje, vy jste říkal, že máte nějakou tu webovou stránku a Facebook? Určitě upozorňuji, jako bych byl rád, kdyby se podívali na naší, nebo dokonce přihlásili k naší webové stránce pokusníkrálíci.cz nebo na Facebooku, kdo má Facebook, tak stránka Pokusní králíci a tam nám pomohli s našima výzkumama. Ono jednak z toho můžou mít dobrý pocit a jednak se občas docela užitečného sami o sobě něco dozvědí, protože v těch dotaznících, co nám třeba vyplňují, tak na konci se snažíme odměnit aspoň tím, že jim prostě něco řekneme o jich samotných anebo vůbec o nějakým zajímavým evolučním nebo psychologickým problému, který se týká vlastně těch výzkumů, do kterých se oni zapojili. Takže tohle byl Jaroslav Fleger. Jako obvykle, pokud jste nestihli třeba si zaznamenat nějaký detaily, všechno najdete na webu protiproudu.net/Jaroslav-Fleger. Dejte mi tam vědět, jak se vám tenhle rozhovor líbil. Můžete mi napsat i na Facebooku nebo na e-mail dan@protiproudu.net. Dejte mi vědět, jestli máte nějaký návrhy na hosty, rád vám vyhovím, pokud mi ten člověk bude dávat smysl. Pokud máte stejně jako já toxoplasmózu, tak nezoufejte, dá se žít i s tím. A těšte se na spoustu novinek v Protiproudu. V příštím díle bude blogerka, instagramistka, influencerka, moderátorka a spoustu dalších věcí Nikol Moravcová, takže budeme mít zase ženu. Takže se na vás zase budu těšit do toho dalšího dílu a zatím ahoj.